Krásný dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám z lokality Machov v Pardubickém kraji, kde jsme se sešli tady s docentem Václavem Brantem. Dnešnímu dní 25. březnu k takovému jarnímu vyhodnocení, který děláme vlastně po třech měsících, kdy jsme tady naposledy byli, bylo konkrétně 17. a 12. Vidíte, že odstup, držíme bezpečnostní odstup, máme roušky, tam reflektujeme tu současnou situaci s tím virem. Já doufám jenom, že ta řepka ten vir nemá, nepřenáší, protože už tady pohybujeme asi hodinu, tak bychom ho určitě chytli. Zrekapituluji, co tady bylo uděláno. Tady se v létě založila několik variant pokusů výsevu řepky do dvouřádku, kdy prvním primárním zpracováním bylo hloubkový kypření strojem TerraStrip po 75 cm, to je takový striptilový založení, uložení hnojiva a zpracování pouze do pásu. Následně na to secím strojem Omega zaseta řepka do dvouřádku tak, že přesně na nakypřený pás TerraStripem v rozteči 25 cm výsev řepky, mezera a následně to samé dál. Takže máte možnost vidět takový ten systém toho výsevu do dvouřádku. Já tady k tomu hodnocení jarnímu samozřejmě předám slovo už panu docentovi a Václave, tak řekni, co na tom teďka tady je zajímavé. Takže ještě jednou dobrý den, já vás všechny zdravím, doufám, že při plném zdraví. My jsme se teda přišli podívat na tu řepku, jak nám dopadla po té zimě, která byla trošičku atypická, to znamená zima, která byla teplejší a vlhčí, to znamená umožňovala lepší a dynamický růst rostlin. Podstatný, co tu bylo, teda bylo ověřit možnost použití pokryvu těch meziřádků, které jsou široký 50 cm mezi těmi dvou řádky řepky. A samozřejmě s tím účelem, tak jak už jsme referovali několikrát, zde byly vysetý rozdílný pomocní meziplodiny. My se tady nacházíme na těch plochách, tak jako to bylo standardně předtím. Tady konkrétně byly porosty ozimé pelušky Arcta. Přestože ta peluška vymrzala trošičku lépe než ta jarní forma, tak když se podíváte, bylo nám tu ještě velmi přijatelné množství nadzemní biomasy. Ty odhady k tomu podzimnímu hodnocení tady odpovídaly asi skoro 2 tunám suchý biomasy na jednotku plochy na podzim, což můžeme uvažovat, že pár desítek kilogramů při nějakým průměrným obsahu 3% dusíku v té nadzemní biomase, ale i podzemní biomase tu je k dispozici. Podstatnou záležitostí samozřejmě je to, že nám ta biomasa ještě zůstává na povrchu, to znamená, bude tam docházet nejen k jejímu dalšímu rozkladu, ale k ochraně půdy. Já nevím, jestli by se nám podařilo tady zaměřit kamerou krásně ten povrch půdy, jak vypadá, protože na tom povrchu půdy je vidět úplně perfektní aktivita žížal, to znamená, jak žížaly aktivují, protože to počasí už proběhlo, takže ty teploty na těch 10 stupňů už jim přece jenom otevřely tu vegetaci, takže ty dírky jsou tady vlastně zbytek těch žížal, ta aktivita je tam docela dobře patrná. Nevím, jestli se nám to povede i tady na tom odkupku, ale když se podíváte, jednak dobře prokořenělej profil a kotvičky po žížalách, včetně teda jejich přítomnosti a aktivitě, což je vidět tady na těch záběrech, protože samozřejmě ty žížaly tady mají dostatek potravy. Samozřejmě je potřeba se věnovat i těm rostlinám řepky. Díky tomu, že ten pásek je stále pod tím vlivem toho nakypření, tak když se podíváte na rostliny řepky, tak kořenové systémy jdou samozřejmě do hloubky. Průměr kořenového krčku je tady něco kolem 2, u některých rostlin 3 cm. Na dílku i to přece, co jsme utrhli, jsme někde na hloubce 34 cm. To znamená, plně jsme dosáhli té hloubky, na kterou tady bylo kypřeno. Samozřejmě se tu projevuje jako v celé České republice ten průběh zimy a to jste si všimli na těch pohledech u nás na ty porosty za námi. A to je samozřejmě zvýšená aktivita hrabošů, která tady nám ty porosty začíná decimovat. Bohužel se setkáváme v letošním roce s tím, že dost pokusů v rámci experimentů musíme kvůli výskytu hraboše celkově vlastně, když to řeknu jednoduše, zrušit a využít pro jiné účely. Krásně je vidět i zatažení těch porostů té řepky, což je opravdu to potvrzení, že ta řepka umí zapojit i ty širší řádky. No a jedna věcí, na kterou bych nechtěl opomenout, je pokud se podíváme do toho dvouřádku, tak přestože třeba tady ty plochy byly ošetřeny poloviční dávkou Butisanu Star, než je standard,
Tak pokud se podíváte na ty porosty a hlavně ty jarní vrazíčky nám trošku pomohly, tady jak je trošku pokroucená ta řepka, tak to je trošku ten negativní efekt toho minulého týdne, ale ta řepka se z toho zmotoří, ale podstatně, že prostě ty porosty jsou čistý. Takže když jsme to měli shrnout, to, co se projevilo, herbicidní ošetření, gramericid v plnej dávce, Butisan Star v poloviční dávce, bez plevelů, meziřádku pomohla i ta pomocná plodina, zvýšená aktivita, žížal, dobrý prokoření, dostatek organické hmoty a já myslím, že ty porosty jsou ve velice dobrým stavu na to, aby mohly pokračovat a myslím, že tohle je jedna taková ta typická ukázka, která ukazuje, že i to technické zemědělství, který je tak vnímaný, umí splnit ty biologické systémy a ty požadavky ekologické a přitom udržet tu vysokou efektivitu, na kterou narážíme především v té dnešní době a myslím, že bychom mohli být rádi, že právě české zemědělství je i s tak malým počtem lidí schopný zvládnout, obhospodařovat velký pokyt i v té situaci, jako je dneska a samozřejmě i s těmi požadavky, které budou platit, ať se bude dít, co se bude dít, to znamená i s dodržením těch ekologických parametrů s tou ochrany životního prostředí. Tak jo, já moc krát Václavovi poděkuju a se s vámi rozloučíme. Ještě bych měl ale jednu poznámku, mně se ty porosty do toho dvořádku moc líbí a s Václavem jsme se shodli, že tady bude určitě velmi zajímavý udělat tu věc, s kterou jsme do toho vyšli, a to je projet je na jaře teďka, až to trošičku oschne a umožní nám to věc do polí, je plečkou, zároveň s přihnojením. A podíváme se na to, když to uděláme a když to neuděláme, jaký ty rozdíly pak v té vegetaci budou. Další natáčení můžeme plánovat někdy řádově za měsíc, v závislosti na tom, jak to jaro bude postupovat. Bylo bujný, teď nám ho trošku ty mrazy zpomalily, ale určitě vás s tím dalším vývojem budeme seznamovat. Takže díky moc a dávejte na sebe pozor, choďte s rouškou, nešmatejte po sobě a mějte se moc hezky. Pevný zdraví, na chvíle.